Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Šámalovi. Dobrý večer, to je Matěj, Šámal, Jolana Hršelová a děti Samuel, Benjamin a Jonatan. Sedíte tak, jak jsem to řekl? Samuel, Benjamin a Jonatan. No a Šámalovi mají takovou před sebou zvláštní událost, o který taky dělají takový, dá se říct, takovou reportáž na Instagramu, že se chystají na přestěhování do bytu, který má 37 metrů a pojali to vlastně jako dobrodružství, protože je to stěhování z nájemního bytu do vlastního. Je to 37,5 metru. 37,5. U vás každý půl metr hraje roli. Ale vlastně já jsem si říkal, že v dnešní době, kdy začíná být velkou módou ten minimalismus, takže to s tím nějak souvisí, protože lidi nechtějí být jaksi závislí na svých věcech, majetku a já nevím všem. Ale u vás to vlastně vzniklo i prakticky, že jste chtěli z nájemního do svýho. No a s ohledem na ty ceny v Praze, protože děti chodí do školy tady kuci, na ty ceny samozřejmě to není zatím na nějaký velký metry, že jo? To se uvidí časem. Takže kdy se stěhujete do těch 37 metrů zhruba? Půl. Takhle, půl metru je 50 cm. Pokud celý večer budeme trávit na těle 50 cm, se nikam nedostaneme kvůli půl metru. Dobře, vy se chytíte do toho 37,5 metrového bytu. Březnu. A jdete tam ale z většího bytu. Jdeme, ale nevím z kolika, povídej. Asi 85, něco takový. Já myslím, že to je 85,5. No, 85. No, ale vy jste to pojali jako koncepci, že jo? Je to tak? S tím, že se pokusíte zbavit všeho nadbytečného, ne? Ano. A řekli jste to dětem. Co tomu říkají děti? Počkejte, já mám pro děti mikrofon tady. To tam můžete poslat. Tak už jste se tam byli podívat? Aha. Byli? To do toho takhle mluv, jak to držíš. No, byli jsme se tam podívat už. A dobrý? Jo, líbí se nám to. No tak je to navíc proti tomuhle nájemnímu bytu, že to bude vaše, že jo? Aha, a nejvíc nám na tom asi líbí ta zahrada. Nejvíc vám líbí zahrada. Protože ani můžeme šplhat a různě. Můžete tam šplhat a tak dále. Ona tam je zahrada jako u toho domu? Je, tam má... Dvorek, který má 39,5 metru. Třeba, dejte si pozor na to, aby celý váš život se nezměnil v čtvereční metry. Ne, pozor, my to všechno začínáme měřit už jenom jako na krychlo, víte, je docela důležité. Jo, krychlo, to máte pravdu, když je malá plocha, je třeba jít do objemu. Přesně tak. Takže přepažit a podobně. Tam je to veselější. No ale vy jste udělali takový opatření, že jo, to se mi zdá moc zajímavý, že jdete z většího bytu do menšího, takže každý ať si připraví, co si chce vzít sebou. No, my jsme si jako řekli, že bude ideální, když si každý zabalí jako dvě krabice. Dvě krabice. A baťůžek. A baťůžek. A tady máme vlastně, co si každý kdo připravil. Tohle to je, co si berem, tak tohle je to jako... To je Jonatánek. Jonatán. Jonatán? To je Jonatán. Chceš toho něco vyndat ještě? Ne. Táhneš si to hodně, jako no nevadí. Dobře, tak tohle to je. Jsem já. Aha. Nechtěl bys taky něco vyndat ještě? Ne, ale jako nad víc ramínkama jsem přemýšlel, no ještě. Víc ramínek? Ne, blázni na to. Víc ramínek. Dobře, takže tohle tvoje a tady to je Benjamin, jo? Aha. Co je tohle? To jsou papíry nakreslení s tátou. Jsou papíry nakreslení? Jo, takový, ale hrozně malinký cestovní. Takový malinký?
tadyhle máš nějaký přívěšky nebo co? Ne, to jsou vojáčci. To jsou vojáci. No a vy jste každý připravili teda tu svoji sadu. To ale chvilku trvalo, ne, když jste to vybírali? No, jako... No, třeba hočku dvě to klidně trvalo. No, hočka dvě, ne, já myslel, jestli... Protože něco jste zvažovali, jestli si to vzít sebou nebo ne, ne? Mm-mm. Ale teďko, jak to řešíte tam s nábytkem a s tím, tak to musíte se tím zaobírat trošku racionálně, že jo, jak to tam zorganizovat. No. Tak. A co se týče nábytku, tak asi na něj se vykašleme a prostě, protože máme s tátou, to tam chtějí mít všechno ze dřeva, aby nám to tam hezky vonilo. Aby vám to vonilo dřevem doma, jako mm-hmm. všechno. Byste mohli bydlet v kytaře takhle. Chceme všechno do dřeva, aby nám to tam hezky vonělo, no. Jo. No a to uvidíš, jak vám to tam bude vonět, ale... No ne, tak zaprvé jsou ty úpravy toho bytu, to vyžaduje určitou odbornost, to umíte to, nebo zvládnete to, jako já bych to neuměl. Nás ne. oslovili architekti právě i díky tomu jako Instagramu, asi se jich zželelo už některé. Ale to je, no. to předbíháš, protože my jsme si řekli, že to zvládneme sami. No, to no. je pravda, no. Že to jako navrhneme nějak plus minus, že jo, že to, a zjistili jsme, že to nezvládneme. To nám zavařil mozek. No. Že to nepůjde. A naštěstí právě nás oslovili jako úplně skvělý architekti, fakt skvělý. Jo. No. Který nám prostě jenom zachránili život a vymysleli to. A oni to viděli na Instagramu, tak to je ohromný, že jo. díky tomu se ozvali. Jo. No, tak já s tím mám takovouhle zkušenost taky. My jsme vymýšleli asi 4 dny koupelnu, scházeli jsme se kvůli tomu dřív doma a tak. Nevymysleli jsme nic a on to měl asi za 4 hodiny hotový. Ale to je nějaký dar a talent taky. Ale, takže to máte koncepčně vodní připravený jako... A teďko to jsou 2 místnosti? Mm-hmm. Jako pokoj a tam bude kuchyňka, nebo jak to bude? Ne, máma s tatou chtějí spát nad kuchyní. My si chtějí udělat další patro, kde by oni spali. Nad kuchyní další patro, kde by spali. A tady to máme. Mm-hmm. To je ten byteček. Mm-hmm. Nad kuchyní to je dobrý, dokud se nesmaží, nebo tak. No, tak jo. Tak tohle je ten byt. To je ten, ano. No, to je pokoj. To. To je pokoj. To je ta kuchyň, no. A ložnice. Tak. A obejvák. Tak prostě ten byt, jak jsem řekl. A obejvák. No ne, tak kuchyň, pokoj, obejvák. To je dětský pokoj. Tohle je dětský pokoj. No, no, no. No. A teďko... Tady to je pracovna. Tohle je pracovna? Hmm. To vypadá jako chodbička. Takže taky. To je chodba. To je jako chodba i pracovna. Chodba i pracovna. To je prostě pracovna, kde se dá projít, jako. Jo. Takže... Tak je to teda šatna samozřejmě, ale... A taky šatna, kdo bude v pracovně? No, zřejmě já. Jo. A co tam budete dělat? Dívat se, kdo kam prošel? Já si vezmu ty sluchátka, o kterých jste tady dali. Jo, jo, jo. Já furt tady necourejte, vidíte, že tady sedím. A pojedu bomby. A tady máme dokonce schéma toho bytu. No. Takhle to vypadá velký, když to člověk vidí nakreslený, že jo? No to největší je ten dvorek. My jsme teď v situaci, kdy vlastně se stane za chvilku, že budeme mít větší auto. Hmm. Čili v nejhorším se dá... Ne, my se ho chceme zbavit. Jsem zjistil, že to je hrozně blbý. Jo. No, protože to, jak to auto je jako velký, já nevím, jestli s tím máte zkušenost, jak je to auto velký, tak tam všichni všechno dávají. Jo, takže... A vy jste začali mít odpor k velkým věcem, jako vůbec. Chcete malý autíčko teďko ještě? No, takový malý. Že byste seděli na sobě a jeli si hezky. S těma baťuškama. Někam do nějakého malého městečka, nebo malého státu, do Monaka, nebo tak jenom. Ideální. No, ideální, jo, tam být na malý zahrádce a pak malým letadílkem se vrátit. Tak možná se stavit u doktora, taky není k zahození. Ne, ale je to kuriozní a je krásný, že do toho jdete s optimismem, to je správný. A když je, já bych to velký auto ještě počkal, protože při nějaký neshodě někdo z rodiny se tam může odebrat jako do dalšího pokoje na kolech. A může tam pobejt v případě krize a pak se zase jaksi spořádaně vrátit, no. Jo, jo, to je další krok, to je jako za dlouho. No tak to budeme se zájmem sledovat, ale je mi to sympatický, nemůžu to popřít. Ale trošku jak si myslím, že jste odvážní. Máte taky takový pocit? Aha. Uh-huh.
Jo. Ale když budu chtít třeba novou koloběžku, tak to taky třeba zapnu na záchodě. Když budeš chtít novou koloběžku, že se zamkneš na záchodě? A budu protestovat. No to je vypadá, jak kdybych já tě to učil, tohle. Takyž jo. Já jsem vydíral rodinu tím, že jsem obsadil hajzel právě. Ale nás bylo 7 doma, takže tam byl tlak jako. Tam byly fronty. A já ne, vyjednáváme. Co nabízíte? Jako ten záchod je poměrně velký. Jako nepoměrný k tomu bytu, vlastně by tam měla být poloviční mísa. No. Takovej jako hajzl skútr vlastně. Ne, no. Ne, je to velká koupelna, no, tam jako přehnaně možná trošku. No, že by se sedělo bokem třeba ve dvou a... No, přesně. No tak to jsou ty kuriozní, že záchod jede poměrně velký, ale ono uvidí, že to nebude tak vadit nikomu. Samozřejmě hrozí, že lidi to budou, nebo členové rodiny, využívat i bez potřeby, jak si toalety, jenom si pobejt ve velkým pokoji sami. Prostě až si od Čech budu chtít odpočinout, tak se zamknu na záchodě, tam budu požírat své cookies. No, tam si posedí. Já nevím, koukat třeba na televizi. Tam si posedí a tak. No, tak ona výhoda je, že tam budete v březnu, to začne jaro, tak ono to bude o to veselejší. Do toho tam je teda ta zahrada před tím domem a tam vy můžete na tu zahradu. To je jako dvorek. Jenom naše. Jo. To je jenom vaše, no, ta zahrada? Máš dvorek, no, jako, dvorek to je, dvorek. No, dokud ti sousedí nepořídějí lano a nehodí ho z okna, aby se k nám mohli dostat na zahradu, tak jenom naše. Je. Ale to je vaše ta zahrada, jo? Jo, mm-hmm. Tak vy tam můžete mít stanový městečko. No, na městečko je to moc malý. Co? No, že na městečko je to moc malý. Na městečko? Už tam dáš hodně malej staníčků. Každý bude mít malej staník, takovej jenom... Říkej, řekneme se samo, otevři se a najednou tam bude městečko. No, ale tak nejhorší v případě nouze se dá kde bejt. Ne, ale oni budou mít udělaný takový kojky, jako, no. Takže oni budou mít jako takový pokojičky vlastně v tom, tam bude spěj, tak tam bude i jako... Vy mluvíte o nějakých kotčích pro děti? No. Kajutky, pidi jako kajutky. To můžu říkat. No, a odevřu a dám mu salát a zavřu. Tak máte se na co těšit, kluci. Šámalovi! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanou buď tady v divadle bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.